Vítám vás v již čtvrtém edukačním dílu pořadu Toulání po Česku. V předchozích dílech jsme probrali veškeré záležitosti, co se týká turistického značení, včetně značek, rozcestníků, směrovek a tak dále. Dnes si něco řekneme o plánování tras a o dalších turistických zajímavostech. A pokud vydržíte až do konce, tak pro vás na závěr mám několik informací. Takže se zbytečně nezdržujme a jdeme na to. Z předchozích dílů víte, že o turistická značení v České republice se stará Klub českých turistů. Ten také od roku 1991 vydává sadu kartografických map, ve kterých jsou zakresleny všechny turistické trasy. Sada obsahuje celkem 98 jednotlivých listů, jsou v měřítku 1:50 000 a prodávají se jednotlivě. Koupit je můžete v některých obchodech se suvenýry anebo v elektronickém obchodě na adrese www.mapikct.cz. Na tomto e-shopu můžete zakoupit kromě těchto map i další mapy v jiných měřících a v různých provedeních. S nástupem elektroniky, navigací a hlavně chytrých mobilních telefonů jsou mapy v papírovém provedení již přežitkem a na ústupu, i když ještě papírové mapy mají své nostalgické příznivce. Dnes veškeré turistické trasy jsou zavedeny na mapových portálech, například na mapy.cz, nově také mapy.com. Nesmírnou výhodou těchto aplikací je možnost plánování tras, navigování a také prohlížení výškových profilů, protože, jak jsme si řekli v prvním díle, vedoucí barva turistických stezek neurčuje náročnost trasy. A právě mobilní aplikace mapy.com všechny tyto funkce má. Pokud sledujete naše cestovatelské díly, tak vždy v popisu videa máte odkaz, kde vám sdílíme samotnou trasu pro mapový portál mapy.com. V mapy.com jsou pěší turistické trasy vyznačeny plnou čarou v barvě vedoucí barvy stezky. Přerušovanou čarou jsou vyobrazeny místní značené trasy. Naučné stezky jsou znázorněny zelenou čerchovanou čárou. Fialovými čárami jsou vyobrazeny cyklotrasy. Růžovou plnou čárou jsou vyobrazeny vozíčkářské trasy. Lyžařské trasy v mapách zobrazíte, když si mapu přepnete do režimu zimních map, a tam jsou lyžařské trasy vyobrazeny modrými čárami. Rozcestníky jsou na mapách vyobrazeny tímto symbolem. Pokud je symbol v černé barvě, jde o rozcestník pěší. Rozcestník v fialové barvě je cyklistický. Veškeré možné prvky, včetně jejich popisu na mapách, najdete v legendě mapy. Na mapách by vás měly zajímat vrstevnice. Ty vám znázorňují terénní profil. Jde vlastně o křivku, která na mapě či v terénu spojuje body se stejnou předem určenou nadmořskou výškou. Rozlišujeme několik druhů vrstevnic. Základní vrstevnice o výšce, která je dělitelná základním intervalem. V mapě jsou vyznačeny tenkou hnědou linií, nepřerušovaně a jsou uzavřené. Zdůrazněné neboli zvýrazněné, to jsou vrstevnice, jejichž výška je dělitelná násobkem, obvykle 5násobkem základního intervalu. Zjednodušeně řečeno, každá pátá vrstevnice je zdůrazněná. V mapě jsou značeny hnědou, nepřerušovanou, uzavřenou a silnou linií. Doplňkové, to jsou vrstevnice s polovičním nebo čtvrtinovým intervalem. Používají se v takových místech na mapě, kde základní vrstevnice nestačí k vystížení tvaru v terénu. Zakreslují se tenkou, hnědou, přerušovanou linií. Nemusí být uzavřené, bývají často doplněné popisem. Pomocné, to jsou zjednodušené horizontály, které se využívají pro místa s nestálým reliéfem, zejména v místech uměle vytvořených terénních tvarů, například v oblastech povrchové těžby. Značí se tenkou, hnědou, přerušovanou linií a nekótují se. Pro vrstevnice platí, že čím jsou vrstevnice hustší a jejich mezery mezi nimi menší, je terén strmější. Když si přes plánovač tras vytyčíte trasu, tak kromě délky trasy a času stráveného na cestě si můžete zobrazit i výškový profil. Samozřejmě mapový portál umožňuje i zobrazení itineráře.
Tyto funkce si doporučujeme vyzkoušet ještě předtím, než vyrazíte do terénu. Některé turistické trasy mají v mapách textové popisy. Pojmenovávají se tímto způsobem například naučné trasy či názvy dálkových tras, případně jejich značení. Českou republikou prochází 4 evropské dálkové trasy, a to E3, E6, E8 a E10. Tyto trasy jsou zvýrazněny v mapách a toto označení je i uvedeno na hrotech směrovek stezky. Jedny z nejznámějších tras jsou trasy s názvem Via Czechia. Via Czechia je 6 značených dálkových turistických tras, které představují nejdelší turistické dálkové trasy v Česku. A právě těchto 6 tras je vyznačeno samostatně pro pěší putování, cykloturistiku, přejezdy na lyžích a vodácké splouvání. Všechny trasy a jejich varianty měří dohromady přes 10 000 km. Trasy mají vlastní značení v terénu a vedou převážně po značených cestách klubu českých turistů. Jedná se o nejdelší zmapované a zdokumentované dálkové trasy v Česku. První stezka byla vyznačena v roce 2020. Hitem posledních let je stezka Českem. Jde o nekomerční projekt party nadšenců v čele s Martinem Ublem, který byl založen v září 2020. Od dubna 2022 je stezka Českem pod číslem 13 zařazena do největší světové aplikace dálkových treků. Skládá se ze severní a jižní větve. Každá větev má něco málo přes 1000 km a většinou vede podél státních hranic, a to od nejzápadnějšího bodu České republiky až k nejvýchodnějšímu bodu České republiky a obráceně. Severní větví se také dostanete k nejsevernějšímu bodu České republiky a na jižní větvi zase k nejjižnějšímu bodu České republiky. Každá větev je rozdělena do 10 etap. Hlavní myšlenkou stezky Českem je, že ji může jít každý. Takzvaným stezkařům vypomáhají takzvaní train angelové, což jsou lidé, kteří poskytují servis stezkařům, ať už je to pomoc s doplněním zásob či přespáním. A to je z tohoto edukačního dílu vše. A teď ty slibované informace. Tento edukační díl byl z této série poslední a od příštího dílu se vracíme k původní skladbě pořadu Toulání po Česku. To znamená, že už se příště budeme spolu toulat, a to s pořadovým číslem 43. Díky mé rekonvalescenci jste přišli o 4 výlety, ale nezoufejte, rozhodli jsme se, že během letních prázdnin bude náš pořad kromě úterního rytmu vycházet i v pátek, a to jednou za 14 dní. První páteční vydání bude 11. července a poslední páteční vydání bude 22. srpna, takže zpoždění v dílech bude do konce letních prázdnin dohnáno. Jsme velice rádi, že náš pořad má úspěch a že nám píšete a reagujete na naše příspěvky na sociálních sítích. Velice si toho vážíme a jsme také rádi, že náš cestovatelský pořad po České republice přitáhl k sobě spoustu zajímavých lidí. Toto všechno je motivace pro nás pokračovat v tomto pořadu. Hodně se nás ptáte, čím nám můžete pomoci. Pomoct nám můžete hlavně v propagaci pořadu, hlavně na sociálních sítích, a to, že nás budete sdílet. Je to velice efektivní a nestojí vás to ani korunu. Také uvítáme, když nám vypomůžete s realizací dalších dílů, ať už je to domlouvání různých destinací či další typy na výlety. Samotné přípravy a natáčení je velice náročné, a to nepočítáme už ani hodiny strávené u střižny. Ale děláme to pro vás a rádi. Pokud budete mít nějaké připomínky, podněty či nápady, neváhejte nás kontaktovat na e-mail redakce@toulánípocesku.cz anebo můžete využít i naše stránky na sociálních sítích. Budeme jedině rádi. Pokud nás někde potkáte při natáčení, klidně nás oslovte, rádi s vámi prohodíme pár slov. Nově umožňujeme také natáčení se zúčastnit, a to tak, že můžete být součástí našeho pořadu. Jen upozorňujeme, že veškeré účasti jsou bez honoráře, ale vaší odměnou bude zajímavá zkušenost, jak se takový pořad vyrábí. A to už je opravdu vše. Nezapomeňte si nastavit odběr, abyste nepřišli o příští toulání, a za týden se na vás těším na nějakém pěkném výletě. Naschledanou.